Tak ho poběžíš? Já to je docela štreka. A ale kopneš. Ty je dobrý! Dobrá. Pěkně! Dřevno! Ano! Řízek. Já... Čo, já jsem si roztrhl kopačku. Krásně, pěkně. Zkušeně. Už nejsem pod tlakem. Jo! Oddechl jsem si strašně, ale už mi tak to bude. Pěkně, pěkně. Já to nedám kámo. Dáš to za patou, Maty? Pojď, Snakesy! Vyhecuješ mě? A tak to je, lupni to pomalu, tam. Pomalu, Snakesy! Tam ti kolu, když to trefíš. Tak jo. Tak to tref. Na zahár! Dobré, stačí. Hej, ne, ale já jsem ještě pod větším tlakem teďka než vy. Pojď kolač. Říkám, ale to nedá. Nekopni do země. Já, jo, super. Dobrý. Jdem na další? Není to ostuda aspoň, jo. Ty máš tatu tak dobrý. Jo, můj má. Jezus! Nevadí, nevadí, každý dělá chyby, každý dělá chyby. Za patou, ne? Ne, to už je dál. Pojď, Jarek. Ty p***o. Díky, že to nenechal jsem. Jako bude. Čekal jsem všechno, ale že to dá jenom mojima, to ne ty. Však, jenom mojima. Ty taky nedáš, klidu chce. Nedám, říkám. Pohoda. Dobré. Tak kopeš standardky, to máš noze. Aj, začal foukat. Ale fouklo zrovna, no, fouklo. Nenech mě v tom. Je to dneska. Dobře. Čuju klid. Pojď, Snakesy. Ticho. Pojď, Snakesy. Pomalu, Snakesy. To je on. Ty vole, to je hezký. Jo. Či dělejte překvapený, že jsem to trefil, vole. To je málo. Dobrá, no, dobrá. Podle mě dobrý, dobrá, máte to natočený? A žádný kopec, střílenou. Jo? Anglii dej. A Anglii, Anglii. Lehce nad zemi? Řízek. Já. Tak to má rád, já. Trefka, trefka, řízek, jo. Já. Já jsem udělal ten řízek. Já, vítr. Vítr, zase vítr. Já. Jsem do toho švácel jak b***na. Ty vole, dobrý. Já. Pěkně. Dřevno! Ano! Dobré. Gratuluju. Bocha na bousy. P***o, já jsem si roztrhl kopačku. Ukaž! Ukaž to! Ukaž to! Znova, znova! Neplatný pokus, to je neplatný! To bych to sežralo trávu tady, ty vole, jsem neviděl. To je málo. Nevadí, máme tak 28 bodů. Před někdo levačkou. Slavší noha. Jdeš levou? No tak, jestli nekopnu znova do země, tak asi jo. Ano, tak počkej, levačka. Guys, levačka dobrá. Levačka dobrá. Levačka ještě drží. Tak levačka drží, pravá horší. Levačka chycená, ale vacha, ty vole. Jo. To nohou kope právě na druhou stranu, musíš šlapnit. Šakamo. Levou, ne? Tak asi musíš šlapnit sem, vole. Dobré, hej, dobré. To nemůžeš týka nedat. Kamo. Nemám strach vůbec. Kamo, poběžíš? Já to je docela štreka. A kopneš. Ještě já? Jednou já? Kamo, poběžíš? No. A kopneš. Jak gusa, víš? Ale kopni. Ale ještě dobrá nemusím. Kopni. Dobré, dobré. Pojď, lupni ho dám. Ježiši Kriste, pičo. Nemůžu znova. Ten tam nemůžete dát. Ne, ale vadí, dobrý Maty, ne, dobrý. Dobrý. Jo. Někdo musí poslední. Že to tam nemůžou dát. Nevadí, nevadí, já. Počkej, byli jsme dobří, si myslím. Kámo, to byly neplatný. To bylo na rozcvičku teďka. V tomhle prohrát můžeme, ale v ligu vyhrajeme, ne? No.